Národní obrození a buditelé. Část čtrnáctá. V dějinách naší země se prolinají častokrát osudy naše, české, s těmi sousedními, tedy slovenskými. Právě z tohoto důvodu jsem v minulé části cyklu o národním obrození uvedl i dva významné Slováky Kolára a Štůra. Zatímco Ján Kolár působil, psal a prosazoval češtinu, Ludovít Štúr se zabýval a bojoval pouze za Slovensko. Oba dva obrozenci se však nenáviděli a příčinou byl právě jazyk. Zatímco Kolár viděl společnou budoucnost Čechů a Slováků v jednom jazyku, sám prosazoval češtinu. Štúr naopak pracoval a nakonec i prosadil, samozřejmě nikoli sám, spisovnou a jednotnou řeč pro Slováky. Minule jsem ale nestačil dokončit povídání o Ludovíto Štúrovi a tak se nyní k němu vrátím. A po dokončení osudu, a nutno říci, že krátkého životního osudu, se opět začnu zabývat českými buditeli. Jak známo, revoluční rok 1848 skončil nakonec ve všech státech Evropy porážkou národních a vlasteneckých snah a naopak se zostřil útlak a monarchistické režimy přitvrdili. Nebylo tomu jinak ani na Slovensku. Po neúspěchu revoluce, ta byla definitivně potlačena v roce 1849, ale i po obrovském zklamání slováků z reakce Vídenského císařského dvora, který slovákům sliboval podporu v boji proti maďarizaci Slovenska a uherským radikálům, se Ludový Čtur ocitl v nepříznivé situaci. Jeho slovenské národné noviny zanikly během revoluce a pokus získat povolení pro vydávání dalších novin spolkem Tatrín, stejně jako oficiální povolení existence a činnosti tohoto spolku, skončili neúspěchem a všechny snahy ztroskotaly. Štůr v tomto období se začal věnovat opět slovanské lidové tvorbě a pracoval na spisu Slovanstvo a svět budoucnosti. Pak přišel rok 1851 a ve Štůrově životě nastala celá série tragédií. Hned v lednu mu zemřel jeho bratr Karol, ten byl knězem a učitelem modré, a jen o půl roku na tomu zemřel otec. Ludovíce po smrti svého staršího bratra přestěhoval do modré, aby se, a to byl sám pod neustálým policejním dozorem, postaral o sedm dětí ze snulého bratra. Byl přesto i nadále tvořivě činný, přestože mu policie velice a záměrně stěžovala život. V roce 1853 mu ve Vídni zemřela jeho duchovní přítelkyně Adéla Ostrolůcká a v Trenčíně i jeho matka. Abych to s tou jeho přítelkyní trochu vysvětlil. Byla to slovenská šlechtičná, která vynikala vzdělaností, inteligencí, ale i krásou. Jednou se potká v zemianském podhradí, bylo to na moravskoslovenském pomezí s Ludovítem Štůrem, a stala se jeho velkou životní láskou. Tehdy je seznámil jeho mladší bratr Samuel Štůr, který tam působil jako evangelický farář. Když totiž byl na Štůra vydán zatykač, ukryl se právě u bratra v podhradí na půdě kostela. Pro mladou Adélu to bylo nadmíru romantické a za Štůrem stále do kostela chodila. Podle některých podkladů, snad podle jakési štůrovské legendy, vyznal štůr Adéle lásku později na plese, uspořádaném v Bratislavském Grasalkovičově paláci. A jeho cit byl opětován, ale nedočkal se naplnění. <těk> Neboť Adéla 18. března 1853 ve věku 28 let zemřela při epidemii tyfu. Štůra to tehdy hrozně sebralo. Možná, že právě tato smrt, zpráva o smrti jeho veliké lásky mohla i za jeho velmi brzký konec. <kly> v prosinci roku 1855 byl pozván na lov a při pokusu o přeskočení potoka nedaleko Modry se nešťastnou náhodou postřelil do sténa. Jí se z tohoto zranění nevyléčil. Zemřel 12. ledna 1856 v Modré ve věku 40 let. Některé štúrovy názory se z pozdějšího hlediska dají hodnotit jako kontroverzní. Mnohé z nich popsal v knize Slovanstvo a svět budoucnosti, který lze považovat za jakýsi jeho testament. V této knize Štůr navrhoval splnutí Slovenska s carským rustkem jako jistotu, že Slováci nezaniknou. Odmítal tržní hospodářství, tvrdil, že při něm bude docházet o obírání těmi silnějšími ty slabé, a jako lepší alternativu vyzdvihoval občinu. Abych vysvětlil, co to občina vlastně je. Jedná se o jakousi menší samozprávnou jednotku. Nejčastěji se jednalo o obec nebo několik blízkých menších obcí spojených, kde si lidé zvolili vedení, které občinu zpravovalo. Nikdo z obyvatel nic nevlastnil. Všechno bylo občiny. Domy, pole, louky, zkrátka všechno. Každý z lidí pak z výnosů občiny dostával podle své zásluhy určitý díl. V podstatě lze říci, že občina byla jakási předzvěst filozofie komunismu. Jenomže občina, na rozdíl od komunismu, fungovala dobře po několik staletí, zejména v Rusku, ale i v dalších převážně pravoslavných zemích. A právě tyto občiny prosazoval Štůr. Po zkušenostech ze tímu pak odmítal parlamentní demokracii, a upřednostňoval samodržavý. Dokonce zavrhoval osvícenství západního stylu a tím i moderní západní demokratické koncepce. I když sám byl protestantem, tedy evangelíkem, navrhoval všem svolavákům konvertovat na pravoslaví. A na závěr povídání o Ludovitovi Štúrovi jeden paradox. I když je především jeho zásluhou přijatá jeho koncepce spisovné a jednotné slovenštiny, On sám v německy psané knize Das Slaventum doporučoval jako spisovnou řeč pro všechny Slovany používat ruštinu. Štůr se také nikdy netajil svou nenávistí k židům a dokonce schvaloval carskou protižidovskou politiku. Měl s nimi velmi neblhé zkušenosti. Po Ludovitovi je pojmenováno nejen jedno město, ale je mnoho památníků a soch. Ludovič Tůr je snad nejvýznamnějším slovenským buditelem. A nyní se poněkud podrobněji podívám na jednoho českého osvícence a obrozence z první fáze českého národního obrození, kdy ještě buditele museli snášet mnohá příkoří, ústrky a mnohdy měli i existenční starosti. Podívám se na Františka Ladislava Čelakovského. Byl básníkem národního obrození, překladatelem i kritikem. V některých mimořádných případech užíval i pseudonym Marcián Hromotluk a několik svých básní podepsal jménem Šofie Jandová. Narodil se 7. března 1799 ve Strakonicích a zemřel 5. srpna 1852 ve věku 53 let v Praze. Byl synem strakonického tesaře. Ve Strakonicích vychodil čtyřletou hlavní školu, ale přitom jeden rok opakoval pro neznalost Němčiny, která byla vyučovacím jazykem. Od roku 1812 studoval nižší gymnázium v Českých Budějovicích, kde se zpřátelil s J.V. Kamarítem, což byl katolický kněz a zároveň obrozenecký básník a vlastenec. Poté Čelakovský přestoupil na gymnázium v Písku. Po jeho absolvování studoval filozofii v Praze, ale pro finanční problémy, kdy nebyl schopen platit školné, přestoupil na liceum v Českých Budějovicích, odkud byl ale vyloučen pro četbu husových děl. Proto pokračoval v liceu v Linci a od roku 1820 na tehdejší Karlo Ferdinandově univerzitě v Praze. U tamnějších profesorů nebo tamnějších profesorů mu nejvíce imponoval Bernard Bolzano. Což byl český, ale německy hovořící matematik, filozofit, filozof, estetik a kněz. Čelakovského příliš nebavily povinné předměty. Spíše se věnoval cílevědomému, jazykovému a literárnímu sebevzdělávání. A také to tak dopadlo. Při závěrečných zkouškách na univerzitě v roce 1822 propadl z logiky. A tak studia nedokončil. Jenomže se musel nějak živit proto působil jako doučovatel a vychovatel bohatých soukromníků. Tak se živil až do roku 1829. Poté na přímluvu K.A. Vinařického, o kterém budu ještě hovořit, neboť není veřejností dnes již přiznám, byl knězem. Tak mu pražská arcibiskupská konzistoř zadala překlad spisu Aurelia Augustina s názvem De Civitate Dei, za což dostal poměrně slušnou odměnu. V roku 1830 dostal Čilakovský nabídku z Ruska, aby spolu s Pavlem Josefem Šafaříkem a Vásovem Hankou v, Petrobradě, v Petrohradě založili a řídili slovanskou knihovnu. František Ladislav Šilakovský nabídku přijal. Byla to totiž příležitost k dobré obživě, obživě, ale z nabídky nakonec sešlo patrně přičiněním Václava Hanky. Bližší informace o tom odmítnutí historikům chybí. Poté mu pomohl jako mnoha jiným František Palacký. Zařídil Čelakovskému podporu knížete Rudolfa Kinského. V letech 1829 až 1842 byl korektorem časopisu pro katolické duchovenstvo. Současně s tím byl také od roku 1833 redaktorem pražských novin, jejichž přílohu rozmanitosti proměnil roku 1834 na pravidelní týnění Česká včela, který se pro zájem čtenářů brzy proměnil na samostatný časopis, a to právě zásluhou Čelakovského. V novinách se snažil o politickou i kulturní výchovu čtenářů, ale jeho hlavním přínosem byla změna v přejímání zahraničních článků přímo z celé řady cizojazyčných novin, nejen německých, jak mu bylo dosud, ale z novin zemí celé Evropy. Kromě toho navazoval styky i přátelství se zahraničními slavisty a publikoval jejich práce. Například si pravidelně dopisoval s anglickým slavistou Bauringem a osobně se setkal se slovinským významným básníkem Frankem Prešerenem. V roce 1835 byl pak jmenován suplujícím profesorem české řeči a literatury na Pražské univerzitě jenomže mu to netrvalo dlouho, a to vlastně vinou. V pražských novinách uveřejnil 26. listopadu 1835 nepodloženou a neověřenou výhrušku ruského cara Mikuláše I. k tehdy porobeným Polákům, že při sebemenším pokusu o revoluci nechá Varšavu spustošit s dovědkem, že takto před čtyřmisty lety mluvili tatarští chánové k ruským knížatům. Čelakovský tím prakticky označil nepřímo ruského cara za své volného tyrana. Neobešlo se to bez reakce, neboť tehdy byly pražské noviny velmi rozšířenou a čtenou tiskovinou. Ruský velvyslanec se to dozvěděl a ve Vídni si na to stěžoval přímo u císaře, a z moci úřední byl Čelakovský z redakce novin odvolán a navíc byl vyhozen i z Pražské univerzity. Tímto neuváženým činem si na další dva roky přivodil velké finanční problémy, protože ho nikdo nechtěl a byl odkázán na občasné příležitostné výdělky, například na překlady, úřední literatury, ale hlavně na finanční pomoc přátel, především K.A. Vinařického a J.K. Chmelenského a opět jej zachránil Palacký. Na jeho přímluvu působil Čelakovský od roku 1838 jako knihovník v rodině Kinských. Až když se na vše zapomnělo, stal se roku 1841 profesorem slovanské literatury ale na Vratislavské univerzitě, kde pak působil až do roku 1849, kdy stejnou funkci zase získal na Pražské univerzitě. Nyní se podívejme na jeho rodinný život. Dne 2. února 1834 se ve Strakonicích oženil se svou dlouholetou snoubenkou Marií Ventovou a téhož roku se jim narodil syn Ladislav. Po něm přišli další tři děti. Jenomže během jeho pobytu i s rodinou ve Vratislovi tam začal řádit tyfus. A jeho žena Marie 17. dubna 1844 během týdna týdne zemřela. Po jeho návratu do Prahy se zasnoubil s Antonií Rajsovou, kterou si 2. dubna 1845 vzal za ženu a poté i s ní opět odjel do Vratislavy. Jeho druhá žena byla sestrou Johany Rajsové, manželky dalšího buditele Josefa Františka Friče. Byla velice aktivní v obrozeneckém hnutí. <kým> Často publikovala pod pseudonymem Bohuslava Rajská, a vedla velmi čelou korespondenci se svou velkou přítelkyní Boženou Němcovou. Do této korespondence s Němcovou se občas zapojoval i sám Čelakovský. V tomto manželství se jim narodili tři děti. Osmé dítě, která měli i to z toho prvního manželství, jo? byla to dcera Anna, tak však zemřelo jen tři měsíce po porodu. Manželka Antonie Čelakovská zemřela roku 1852 a Čelakovský jenom chvíli po ní téhož roku. Ve své závěti ustanovil Čelakovský poručníkem svých dětí svého švagra, právníka Josefa Františka Friče. Ten si se tuto roli zastával, ale dětí bylo moc a tak byly děti rozděleny do různých rodin, především do rodiny lékaře Václava Staňka. 18-letého nejstaršího syna se ujal Jan Evangelista Purkyně. Ze všech jeho dětí byly známí jen dva synové, Ladislav Josef Čelakovský byl významným českým botanikem, právě zřejmě zásluhou Purkyněho, stal se profesorem Pražské univerzity a členem České akademie věd. Další syn Jaromír Čelakovský se stal českým právním historikem, archivářem a novinářem a později i mladočeským politikem. <kly> Ještě jsem nic neřekl o díle Čelakovského, a tak to napravuji. Literární působení Čelakovského zahájené počátkem 20. let 19. století, v podstatě vyrůstalo z humánně pojatých národních a slovanských ideálů, z estetických zásah preromantismu a pak také z konkrétních podmětů Jungmanova kulturního programu, jejíž Čilakovský svým dílem tvořivě a výrazně obohacoval. Měl zvláštní schopnost pronikat do vnitřního smyslu i tvárných principů básnických děl, a kriticky vnímat umělecké zkušenosti národní i cizí literatury. Podobně jako Václav Hanka u rukopisů, taky Čelakovský úmyslně mystifikoval veřejnost, když v letech 1821 až 23 publikoval svých několik básní, které jakoby objevil kdesi v archivech pod jménem Žofie Jandová. Tato fiktivní autorka měla být podle něho první historická básnířka, a měla být dokladem vyspělé staré české kultury a literatury. Dělal to pro národní zájmy a v dobrém úmyslu, ale zároveň to přece jenom byla mystifikace. Kromě mnoha básní, epigramů a sbírek, například jeho poslední básnická sbírka Růže stolistá z roku 1840, obsahuje stovku kratších básní. Vydával hojně tzv. ohlasovou poezii. Podívejme se, co to vlastně ta ohlasová poezie je. Je to umělá literární tvorba související s preromantickým obdivem k folklóru. Název preromantický znamená předromantický a byl to přechod z klasicismu k plnoprávnému romantismu. Byl typickým pro osvícenskou dobu, do ní se řadí i první fáze českého národního obrození. Autor v ohlasové poezii využívá postupy lidové slovesnosti a napodobuje ji. První ohlasové pokusy v české poezii však nepocházejí od Čelakovského, ale teprve v jeho podání se vzor lidové slovesnosti stal zdrojem vysokých básnických hodnot. Podívejme se nyní na dvě epické a stěžení básnické sbírky Františka Ladislava Čelakovského. V roce 1829 vyšla jeho první sbírka a to ohlas písní ruských. Čerpala z ruských lidových slovesností známých jako byliny. Zde byl hrdinou ruský bohatýr, krásný mladý muž, který vyniká odvahou a často byli podobní hrdinové až nadpřirození. Tito bohatýři vždy bojovali na straně obyčejných lidí proti zlu, například proti tatarským nájezdníkům a nebo právě i nadpřirozeným protivníkům, například čarodějům nebo příšerám. V některých případech zpracoval Čelakovský motiv z původních bylin. Například bohatýr Muromec, Čurila Plenkovič a jindy si bohatýra úplně vymyslel. Například Ilia Volžanin je čistým výpolem želakovského fantazie. Vedle hrdinské epiky se zde nacházejí i satirické a někdy též dokonan, dokonce komické básně. Například bajka Velký ptačí trh. Na této rozsáhlé sbírce pracoval želkovský poměrně dlouho. Pravdou ale také je, že přitom publikoval velké množství menších děl, takže další takto rozsáhlá sbírka vyšla až roku 1839. Byly to ohlasy písní českých, známé. Na rozdíl od těch ruských ohlasů, tato sbírka byla čistě lirická. Jedná se v ní o básně s výsostnou lirickou tématikou. Velká část je věnována milostné poezii a to vše je protkáváno satirou. Také zde, na rozdíl od ruských ohlasů, používal Čelakovský mnohem prostší verše. Děj zdůrazňuje opakováním sloves, opakují se výrazy, to vše v typicky české formě. K umělecky nejzdaražilejším epickým básním, neboť i ty se zde v menší míře objevily, patří známá balada Toman a lesní pana, o níž dnes již mnoho lidí neví, že pochází z pera právě tohoto buditele. Některé básně z této sbírky dokonce zlidověly. Například táhne mračno proti mračnu a nebo je to chůze po tom světě. To vše napsal Čelakovský. Odlišnost ruské a české lidové poezie charakterizoval Čelakovský srovnáním krajiny obou zemí. Tu ruskou lidovou poezii přirovnal k rozsáhlým hvozdům, mohutným řekám a jezerům, českou pak k drobným lesíkům a hájím, říčkám a potůčkům. K jeho dílu také neodmyslitelně patří, kromě jiných samozřejmě, i sbírka slovanské národní písně. Jejich první díl publikoval v roce 1822 a druhý díl v roce 1825. První díl je mimochodem věnován Václavu Hankovi, obsahuje soubor českých, moravských a slovenských národních lidových písní. Druhý díl je složen ze dvou knih. Ta první obsahuje další písně české, moravské a slovenské, které se mu do prvního dílu nevešly, a druhá kniha pak obsahuje písně i z jiných slovanských jazyků, přičemž každá píseň je uvedena v originále a teprve vedle je překlad do češtiny. Tento druhý díl je věnován polskému básníkovi a vlastenci Kazimierzovi Brodžinskému. A jelikož se Čelakovskému do dvou původně plánovaných dílů vše nevešlo, vznikl v roce 1827 ještě neplánovaný třetí díl. Jsou zde písně nejen naše, ale i všech ostatních slovanských národů. Tento díl věnoval Čelakovský Vuku Karadžičovi, což byl tvůrce novodobého srbského jazyka. V roce svého úmrtí, tedy v roce 1852, stačil ještě vydat mudrosloví národa slovanského v příslovích. Je to sbírka, kde Čelakovský poprvé oddělil a specifikoval přísloví a pořekadla. Díla Čelakovského dále obsahuje celou řadu vědeckých knih a článků stejně jako vycházeli tiskem jeho univerzitní přednášky. A nejen to. Čelakovský je autorem i mnoha učebnic a překladů z několika jazyků. V jeho literární pozůstalosti v památku, památníku národního písemnictví v Praze je dodnes, kromě rukopisů, také jeho velmi bohatá korespondence. Dopisoval si pravidelně s více než stovkou významných osobností tehdejší Evropy, přičem je z dopisu zřejmé, že úcta byla obapolná. Jeho jméno je umístěno pod okny historické budovy Národního muzea spolu s mnoha dalšími. Je tam 72 jmen české historie. Po něm jsou i pojmenovány sady u Národního muzea, je po něm pojmenováno mnoho ulic, náměstí a pamětní deska je umístěna v Praze v Myslíkově ulici na domu, kde do smrti v Praze bydlel. František Ladislav Čelakovský patří k našim obrozeneským velikánům a neměli bychom na něj zapomínat. A nyní mi dovolte chvíli hovořit o člověku, jehož jméno mnoha, mnoha lidem naprosto nic neříká. A přitom jde také o velikána našeho obrození. Jedná se o Karla Aloize Vinařického. Byl českým vlasteneckým knězem, básníkem, spisovatelem a překladatelem. Byl jednou z nejvýznamnějších osobností českého národního obrození a spolu s Františkem Douchou byl fakticky spoluzakladatelem české literatury pro děti. On na tom měl větší zásluhu. Byl tež jedním z těch, kdo se zasloužil o úpravu českého pravopisu. Přitom se ale narodil v rodině poněmčeného českého řemeslníka 24. ledna 1803 ve Slaném a zemřel 3. února 1869 v Praze na Výřehradě. Vzdělání získal v Němčině, ale už na gymnáziu ve Slaném se připojil k českému národnímu hnutí a o své vlastní vůli se začal učit češtině. Zajímal se především o českou historii. Když začal v roce 1818 v Praze studovat historii, zapojil se velmi intenzivně do vlasteneckého života. Ono to tehdy bylo tak, že po absolvování gymnázia Museli uchazeči o další vysokoškolské studium nejdříve absolvovat dvouleté povinné studium filozofie a teprve poté mohli studovat vybraný obor na univerzitě. Jako několik jiných obrozenců byl i vinařický při studiu filozofie silně ovlivněn profesorem Bernardem Bolzánem, kterého si pak po celý svůj život velmi vážil. Jenomže Bolzánovi osvícenecké názory se u Vinařického změnili v přísný konzervatismus. Po povinné dvouleté přípravce na filozofii vstoupil do semináře, kde se také začal věnovat prvním literárním pokusům. Jenomže rodina jej nemohla na studiích v semináři finančně podporovat. A Vinařický obdržel nabídku, aby se stal vychovatelem potomků rodu šliků, a tak studium na semináři přerušil a studoval dálkově nakonec přece jen vystudoval. I po absolvování však pracoval jako vychovatel v různých šlechtických rodinách, čímž si získal nejen přátele mezi vlastenci, se kterými se neustále stýkal, ale pro svou povahu si získal přátele i mezi různými šlechtickými rody. A jak jsem mi říkal, velice se zpřátelil s Františkem Ladislavem Čelakovským. <těk> V roce 1828 se vineřicky podílel na založení časopisu pro katolické duchovenstvo, v němž dále působil jako korektor a redaktor, a ve kterém pak publikoval svá díla. Byl však velmi úspěšným i jako duchovní, a tak získával postupně různé církevní funkce v Praze. Od roku 1729 byl ceremoniářem pražského arcibiskupa Vácova Leopolda Chlumčanského. Který se pak stal primasem českým a byl velmi příznivě nakloněn českým snahám v oblasti rozvíjení národní kultury a proslul jako filantrop. Teď hovořím o Chlumčanském. Vinařický mu pak často po večerech předčítal z českých knih, ale i z katolického časopisu. V roce 1833 se stal farářem ve vsi Kováň poblíž Mladé Boleslavy kdy byl často navštěvován vlastnickými přáteli a kde také vytvořil velkou část svého literárního díla. Byl velmi oblíbený a uznávaný i v řadách prostého obyvatelstva, což vedlo k jeho zvolení do říjského sněmu. I jako poslanec se velmi věnoval obrodě českého školství, snažil se prosadit češtinu jako vyučovací jazyk, psal české učebnice, příručky pro učitele a jako pedagogické pomůcky psal básně a říkánky pro děti. Samozřejmě se v revolučním roce 1848 zapojil do politického kvasu. Byl zvolen na rakouský ústavodárný říjský sněm, kde zastupoval okres Mladá Boleslav. Sám se uváděl jako děkan a patřil ke sněmovní pravici. Zúčastnil se jednání jak ve Vídni, tak později i v Kroměříži a po jeho násilném rozpuštění se vzdal koncem roku 1848 jako více českých poslanců mandátu, protože v seznamu poslanců v lednu 1849 již vinařicky nefiguruje. Právě v tomto roce 1849 byl jmenován děkanem v Týně nad Vltavou. Tam se právě on zasloužil o výstavbu nové školy, později byla nazvána Vinařického školou a náměstí, kde bylo, byla postavena, bylo později přejmenováno na Vinařického náměstí. V roce 1859 se pak stal kanovníkem Vyšehradské kapituly a pohyboval se, co by velice uznávaná osobnost v pražských vlastnických kruzích. Ze své tvorby Vytvářel výbory a velmi často v tisku polemizoval se svými odpůrci, což bylo v té době naprosto obvyklým zvykem. A jevem. V roce 1860 se podílel na založení združení Dědictví svatého Prokopa, jehož cílem bylo vydávání ryze českých teologických spisů. Na Vyšehradě také ve věku 66 let 3. února 1869 zemřel. Podívejme se ale nyní nyní na jeho dílo, vždyť právě kvůli němu je pokládán za spolutvůrce spíše za hlavního tvůrce dětské české literatury, ale nejen jí. Ve vlastní poezii se řadil v podstatě ještě ke klasicismu a využíval zejména časosměrný verš, který dovedl k velké formální dokonalosti. Jeho básně, a to jak vlastní, tak i přiložené, vynikají velkou libozvučností a důmyslně pracují se zvukovým charakterem českého jazyka. Jeho nejvýznamnějším dílem, co by vlastence, je vlastenecká sbírka v latině psaná a mající název Varito a Lira, tu vydá roku 1843. Psal však i prózu, například v roce 1845 vydal knihu Ohlas Liry starého veršovce. Jeho nejvýznamnějšími díly, kterými se zasloužil o vznik literatury pro děti, však byly, jak to sám nazval, didaktické básničky pro děti. Vydal poměrně mnoho sbírek. Jeho básničky v o něch sbírkách nebyly psány pro vysokou literární či poetickou úroveň, nejbrž tak, aby za prvé děti zaujali a za druhé, aby jim také děti dobře rozuměly. Proto byly mezi dětmi jeho básničky velmi oblíbené, recitované a staly se součástí později mnoha různých dětských českých vystoupení. Byly pak ve školách masově používány po celé 19. století jako vyučující pomůcka při výuce češtiny. V roce 1833 vydal vinařický dětský slabika s názvem Abeceda Česká, který se stal opět velmi používanou učebnicí, ale i pomůckou pro učitele. Mezi dětmi byly jeho básničky ohromně oblíbené a dokonce některé z nich zlidověly, aniž bychom si to my dneska uvědomovali. Známe je totiž dodnes všichni. A přitom vůbec nevíme, že to nejsou lidové popěvky a básničky, ale že je napsal právě Karel Alois Vinařický. Kdo z nás by neznal tluče bubeníček, tluče na buben? Nebo Ivánku náš, co pak děláš? či vařila myšička kašičku. To nejsou lidová tvořivost. Ty právě všechny a další, mnoho další z nich napsal Karel Aloj Svinařický. Kněz Karel Aloj Svinařický psal ale také prózu a to poměrně dosti satirickou. V několika alegorických dílech, například s nimi zvířat, kritizoval ze svého konzervativního postoje stinné stránky své doby. Jeho satiry byly také velmi oblíbené a již za jeho života byly několikrát vydány, ale také rozprodány. Snažil se i o dramatickou tvorbu. V rámci objektivity je ale nutné dodat, že jako dramatik úspěšný nebyl. Napsal pseudohistorickou vlastnostou tragédii Jan Slepý, to bylo v roce 1847, o Janu Lucemburském, napodobující styl Shakespeara, ale tato hra nebyla úspěšná. V závěru života se pokusil o další divadelní hru svatý Václav a taky neměla žádnou valnou úroveň, jenomže ji ani nedokončil. Vinařický se věnovali překladům, převážně se jednalo o antické klasiky. Jeho překlady jsou poměrně přesné, básnicky citlivé, nicméně jejich vadou je nepřirozený jazyk, vynucený obtížnou formou interpretace. Nejvýznamnějším jeho překladem je překlad úplného díla, Publia Vergilia Marona a tento překlad byl užíván pedagogicky až do 20. století jako nejlepší. Mimo vše toto uvedené napsal převážně německy celou řadu historických a politických studií, článků a brožurek, zejména v pozdějším věku, kdy se významněji věnoval politice a zapojoval se do vtisku, v, vtisku, do politických diskuzí. Tak to by asi bylo o tomto v podstatě současné veřejnosti neznámém obrozenci a buditeli vše. A já se nyní podívám na další osobnosti. Podívám se na ženu, která v poslední době vzbudila rozruch z mého pohledu podivným a nevkusným televizním filmem. Podívám se na Boženu Němcovou. Rodným jménem Barbara Novotná, <kly> později Barbara Panklová, se narodila 4. února 1820 snad ve Víni. Popravdě řečeno, nejenom o datu, ale i o místě narození panují pochybnosti. Zemřela pak 21. ledna 1862 v Praze ve věku možná pouhých 41 let. Autentičnost data narození je spochybňována. Možné je narození také v roce 1816 nebo 18. Historik Jaroslav Šůla na základě školních záznamů pak došel k datu narození 2. května 1818 a to na neznámém místě kdysi ve Slesku. Sama Němcová ovšem jako své datum narození uváděla 4. února 1820, ale k tomu se dostanu později a podrobněji. Podělá Němcová byla nejvýznamnější spisovatelkou českého národního obrození. Někdy bývá zařazována do období pozdního romantismu, anebo časného realismu. Většinou je ale badateli zařazována na rozhraní obou těchto směrů, případně je označována za autorku, která se těmto řazením zcela vymyká. Lze tež uvažovat o souvislostech se sentimentální estetikou Biedermeieru. K jejím čtenářům nejoblíbenějším a nejčtenějším dílům bez zespory patří prozy Babička a divá bára, ale i ohromné množství jejich po požádek. Ale k dílu božených jimců se taky dostanu později. Vzdělání, zejména německé, získala v letech 1830 až 1833 ve Chválkovicích. Svou češtinu a především pravopis ale zdokonovala, zdokonalovala až v dospělosti během svého prvního pobytu v Praze. Je faktem, že si svým působením a dílem vydobila pozici české národní patronky a strážkyně národní identity ale nikoli jen pomyslně, jak to tvrdí dnešní protičeští historici a kritici všeho českého národního, ale skutečně se stala Božena Němcová historickou strážkyní národní identity. Ve 20. století si Němcová udržovala stálou pozornost umělů i badatelů. Ve 30. letech 20. století se stala můzou avantgardních básníků. Mimo jiné Vítězslava nezvala Jaroslava Sánfer, Seiferta nebo Františka Halase. Oni, ale i další, například Julius Fučík, ji označovali za klíčovou autorku českého národního obrození a vůbec za zakladatelku novodobé české prózy. V současné době je evidentní snaha této statečné a životem těch zkoušené ženě co nejvíce uškodit a udělat z ní dokonce jakousi nymfomanku. Ostatně něco podobného se snaží ty, tyto protičeské živly, které jednou naše česká historie odsoudí udělat i z Karla Hinka Máchy. A jako obvykle je v čele těchto snah Mart, jakýsi Martince Putna, který o Němcové napsal, že se kolem ní vytvořil dvojí mýtus. Na jedné straně obraz téměř mariánské ochranitelky národa, na druhé straně antimínus, antimítus, morálně nekonvenční spisovatelky s bouřlivým milostným životem a touhou patřit k vyššímu světu. Na tohoto putnu mám dlouholetý jasně specifikovaný názor, takže vše, co napíše, beru v opačném gardu. Pro mne, ale i většinu normálních lidí v naší zemi je Božena Němcová brána jako národní buditelka a skvělá autorka příběhů a především pohádek. A nyní jsem u toho diskutovaného původu Boží Němcové. Již jsem hovořil o pochybnostech data jejího narození, kdy existuje několik badatelských teorií. Pravdou ovšem je, že sama Němcová uváděla datum narození 4. února 1820. V rámci objektivity známe z naší mladší historie několik dalších známých osobností, které datum svého narození úspěšně z různých důvodů kamuflovaly například Vladimír Menšík, ale i další. Není tudíž vyloučeno, že se Božena Němcová ze sebe snažila udělat mladší ženu, než ve skutečnosti byla, ale jsou to jenom teorie. Pravdou ale je, a to je ověřeno, že ve vídeňské matrice je uvedeno, že na předměstí Alzenforstadt se 4. února 1820 narodila jakási Barbara Novotny zprvu byla uvedena jako nemanželské dítě Terezie Novotné, německy psané Terezia Novotny, žijících v letech 1797 až 1863. V dochované osobní korespondenci Božení Němcové je též 4. únor několikrát zmíněn jako den jejich narozenin. No jo, ale jak to, že se najednou v dokladech objevilo jméno Panklová? Příjmení Panklovat, opět německý Pankl, získala malinká Barbora po svatbě jejího oficiálního otce, kočího Johana Panka. Ten žil v letech 1794 až 1850 s její matkou. 7. srpna 1820 se brali, když se svatba konala v kostele na nebevzetí Panny Marie v mladé Skalici v současné době to je součást města Česká Skalice v okrese Náchod. Jinak panka byl původem Rakušan a po svatbě legitimizoval Barboru jako, jako, manželské dítě. Ale proč nebyla Barbora hned v matrice při narození zapsána jako dcera Johana Pankla? Ale byla uvedena jako nemanželská, tudíž nebyl oteznámý. A proč ji musel Pankla až po svatbě legitimizovat? Badatel Jan Škoda se domnívá, že Pankl byl skutečně otcem Barbary, ale že musel se s čekat až do svých 26 let. Tento názor ovšem není mezi badateli většinový, spíše naopak. Druhou teorií, podporovanou například historikem Jaroslavem Šulou, už jsem o něm hovořil, je však, že se Božena o Němcová narodila toho 2. května 1818 v Peslesku. Hlavním podkladem pro tuto tuto teorii jsou záznamy, dochované záznamy ze školní matriky v České Skalici. Podle nich Barbara Pankl navštěvovala tuto školu v letech 1824 až 1830, což činí rok narození 1820 velmi nepravděpodobným. Němcová by totiž musela školu začínat začít navštěvovat již ve svých čtyřech letech. Podle tohoto historika záznam o narození z Vídně, roku 1820 patří jinému nemanželskému dítěti Terezie Novotné a nejedná se o boženu Němcovou. A aby toho o původu boženy Němcové nebylo málo, existují dokonce teorie o tom, že její matkou byla aristokratka kněžna Zaháňská, která se údajně spustila se sloužícím a proto musela služka Novotná odejet, porodit nemanželské dítě do Vídně, aby se všechno zamaskovalo. <kým> Badatelé, kteří jsou o aristokratickém původu němcové přesvědčení tvrdí, <kým> že celoživotní přízeň zahájenské němcové byla vedena mateřským půdem vůči odloženému dítěti. Nicméně se nic takového nepodležilo zdokladovat a tak asi hlavním argumentem podporujícím tuto teorii je fakt, že božena Němcová byla jako absolutně jediný potomek novotné panklové nadána mimořádnou inteligencí. Jedná se tedy o něco podobného jako u prezidenta T.G. Masaryka, o něm se tvrdí to též. A máme tady o tom, o tom spojení s rodem Zahánských, s kněžnou Zahánskou, se budu ještě zmiňovat na základě moderních vědeckých poznatků. A máme tady takovou další podivnou záležitost, podloženou písemnými podklady. Jak víme, matka boženy Němcové Terezie Novotná její pozdější manžel Johan Pankl, živě v Brali se v srpnu 1820, to již bylo božené Němcové, tehdy však ještě Barboře Novotné půl roku. Ale svatba byla v dnešní české skalici. Přitom víme, že se Novotná s Panklem ještě před svou svatbou odstěhovali do Ratibořic, který do dnešního okresu Náchod. A jak se to najednou na panství kněžny Kateřiny Zahánské, která ovšem ze svých mnoha křesních men užívala jméno Vilemína, německy Wilhelmine, dostali? Tam otec, budu jej tak nazývat pro jednoduchost, Johann Pankl, totiž dostal práci štolby a matka boženy němco byla pradlena. Asi se měli na tehdejší dobu dobře, protože se k ním přistěhovala, bylo to ale jenom na čas, tehdy 55-letá babička Barbory Marie Magdalena Novotná. Ta později, přesně to bylo v roce 1841, zemřela, ale zase ve Vídni. Babička malou Barbaru hodně ovlivnila. I když mi víme, že zdaleka nebyla onou nádhernou, dobrotivou a moudrou babičkou, jak si mnohem později zidealizovala boze Božena Němcová ve své nejznámější knize. Ve skutečnosti byla přes příliš přísná, nedůdklivá a na děti vůbec nebyla přívětivá a navíc koné literární babičce Boženě Němcové měla, co se moudrostí týče, ohromně daleko. Badatelé se domnívají, že Božena Němcová neměla ani přívětivé dětství, jako citlivé dívce jí scházela láska nejen o to otce či zmiňované babičky, ale i o to vlastní matky. A proto svůj smutek z dětství vepsala jako fikci milující, chápající, dobromyslné a hlavně hodné babičky, která jí dávala to, co se jí nedostávalo od zbytku rodiny ve skutečném životě. Každopádně její knihu Babička snad znají i dnešní děti, ale má generace ji znala celá. Když jsem říkal, že mladá Barbara Panklová navštěvovala školu do roku 1830 a poté byla dána na výchovu do Chválkovic do rodiny tamního zprávce panství Augustina Hocha. Proč? Z jakého důvodu? Uvádí se, že dle její matky proto, aby se zde i nadále učila Němčinu, ale i panským mravům. A proč? Není to podivné? Otec kočí, matka pradlena. Když se podívám do kronik tehdejší doby a na osudy a životy tehdejších obyčejných chudých lidí, nenašel jsem jiný příklad, že by se děti v deseti letech dávaly na vychovávání k panským mravům. Zde strávila tři roky a pak se opět vrátila do Ratibořic. Ze všeho, co jsem nyní o božené říkal, vyplývá, že v jejím mládí bylo několik velice podivných okolností, o kterých v dospělosti vůbec nemluvila. I tyto podivnosti mohly vést k teoriím, že Barbara Panklová vůbec nemusela být dcerou Terezie Novotné a Johana Pankla, ale že mohla, a to zdůraznuju, mohla být skutečně utajovanou dcerou z poklesku vysoké rakouské šlechticky Vileminy Zahánské, jak se velmi často spekuluje. A ještě jedna podrobnost, velmi se podobající prezidentu Masarykovi. Božena Němcová byla vysoce inteligentním člověkem jako opravdu jediná z celé rodiny. Ostatní sourozenci takovou inteligencí nadání vůbec nebyli, spíše naopak, a také to nikam nedotáhli a žili obyčejným životem tehdejší chudiny. I ostatní sourozenci TG Masaryka naprosto nebyli inteligentní, spíš hloupí a ze své sociální třídy se ani nepokoušeli dostat. A jen tak mimochodem, teorie o Masarykovi jsou dvě. První, že jeho otcem byl ve skutečnosti bohatý žid, ostatně ji také velmi podporoval. A druhá teorie, ještě dramatičtější je, že by mohl být dokonce tajným synem císaře, který se na jedné z cest po českém venkovu zapletl a přivl do jiného stavu matku Masaryka a výsledkem byl právě on. Jak říkám, jsou to fantastické teorie, jak o Masarykovi, tak i o Němcové a pochybuji, že se někdy dozvíme plnou pravdu. Ale my se tu pravdu dozvíme. A já o ní budu hovořit příště, protože se původ boženy Němcové v současné době zkoumal nejmodernějšími metodami. A o tom si budeme také povídat. A na úplný závěr dnešního povídání další podivnost. Barboře Panklové rodiče sami našli ženicha, Josefa Němce. Posledně staršího, nežli byla ona. Jemu bylo v den svatby, tedy 12. září 1837, již 32 let, zatímco Barboře Panklové bylo pouhých 17 let a vdávat se nechtěla, ale byla donucena. Svatbu měla ve stejném kostele jako rodiče, ale zatímco vedl nevěstu koltáří její otec, Johan Pankl, matka Terezie Panklová na svatbě vlastní dcery vůbec nebyla a to je doloženo. Není to další podivnost? že by vlastní matka nebyla na svatbě vlastní dcery? A nebylo to náhodou tak, že nebyla její dcerou a proto jí svatba Barbory byla hostejná? Nevíme. Faktem, a to doloženým, zůstává, že na dceřině svatbě matka nebyla a nejsou žádné informace, že by jí v tom zabránila například nemoc nebo jiné neodkladné okolnosti. Prostě bylo uvedeno v kostelních záznamech, že matka nevěstí nebyla přítomná. Ale o dalších osudech Božiny Němcové si opět řekneme až za týden, protože já jsem, vážení posluchači, stoprocentně přesvědčen, že o této ženě bychom si měli říct co nejvíce právě proto, že o ní byla natočena ta potupná minisérie, z níž jsem viděl jenom část a pak jsem znechucen na ní nemohl koukat, protože otáčí to Českou historii, ale i fakta, která se dají dohledat, někam úplně jinam. A tak si o Boženě Němcové budeme povídat i příští týden.